nevěděte, komu tuhle tu píseň Tomáše Ortela, zvanou Ksindl, tak asi věnuju. Poslouchej mě, ty Ksindle, poslouchej, než odejdeš, poslouchej mě, ty Ksindle, se mnou se takhle nerozejdeš, svojí rukou, že si stáš, co tváře byl, co je přítel, co jsi chtěl, to už máš, hrubá záplata na hrubej pytel. Poslouchej mě, ty Ksindle, poslouchej, než odejdeš, poslouchej mě, ty Ksindle, se mnou se takhle nerozejdeš, svojí rukou, že si stáš, co tváře byl, se jak přítel, co jsi chtěl, to už máš, hrubá záplata na hrubej pytel. Tak, vážení a milí přátelé, já vás zdravím. Bohužel nejde v této zemi, nejde tvořit to, co byste chtěli. A to je nejenom informovat lidi o problémech v České republice, o tom, že systém se chová tak a tak, že ten systém je zrůdný, že ten systém ničí, že nás naprosto ničí, že ničí lidstvo, a to nejenom lidi v České republice, ale že je to celosvětové. Nejde pořád, nebo takhle, nejde opravdu jít tou cestou, prostě informovat lidi, sjednocovat lidi, spojovat lidi, ukazovat cestu, vysvětlovat tu cestu, jakým způsobem dosáhnout toho, aby jsme mohli bojovat proti těmhle zrůdám, proti těmhle globalistickým sviním. Jo? Nejde to, protože my lidé nebojujeme. My lidé nebojujeme proti tomu zrůdnému systému a těm silám, který ničí naprosto každého. Naprosto každého, ať už má jakýkoliv názor, akorát bohužel ti modrožlutí vybrakovaní, oni si to neuvědomují, pořád budou tleskat Evropské unii. Komu vlastně tleskají? Evropské unii, ono to má něco společného s Evropou. Evropská unie, to je především Německo, druhý stát je Francie, jo? Ale Francie, Macron, to je asi takovej člověk, jako kdyby byl prezidentem České republiky Jiří Drahoš, jo? Tady tenhle ten baleťák, stahovač králíku, křivá huba, neskutečná. Tak jako Macron je vlastně to stejný. Je to obyčejná podržtaška, je to prostě podpantoflák, jak se říká. Takže takzvaně, že by Francouzi byli partnery, rovnocennými partnery Německu, no to je nesmysl. Evropská unie tedy ale jenom pouze zdáním je, že to ovládá Německo nebo vůbec Evropa. Evropská unie je protaženou rukou ďábla zpoza oceánu, a to amerického ďábla, satana. Jo? A jen tak mimochodem, když byste, já to zkusím najít, ale kdybyste si pustili projev, který jsem měl vůbec první, to byl první projev na Václavském náměstí, k lidem, kdy jsem vystoupil nahoře u muzea, to bylo s Lucí Haškovou za naši kulturu a bezpečnou zem, tak se jmenoval ten její spolek. Mám pocit, že to bylo právě, teď to bude 7 let, 28. října, že to byl na den vzniku našeho krásného Československa, který je pryč, je v nenávratnu, a to díky nám všem lidem, protože 33 let jsme jenom na to čuměli, jak s námi hrají, jak si s námi vytírají zadky, jak nás okrádají, a my jsme proti tomu dělali jenom to, že jsme 4 roky volili po každé nějakého jiného hajzla. Jo, to byl ten náš boj, jo, za tu svobodu a demokracii. A proto prostě Československo nemáme, respektive to, co bylo dobré, co vybudovali Čechoslováci, tak to nemáme, je to pryč, je to nenávratno, je to v nenávratnu. Už za prostě není šance tohle obnovit v nějakým horizontu, plácnu 10-15 let, neobnovíte to. Prostě jsou věci, které už za prvé
taky ono, když si o tom budeme bavit, tak dneska už taky jsou technologie někde jinde. Jo, takže prostě takhle musím říct, že ještě to, že říkám, že už to neobnovíte to, co bylo, ještě neznamená, že Česká republika a třeba Česká a Slovenská federativní republika nebo tyto republiky, které by třeba úzce spolu spolupracovaly, by nemohly dosáhnout znova určité úrovně, jo, a především soběstačnosti v potravinářském průmyslu, protože co potřebujete je nakrmit lidi. To je nejdůležitější. Nakrmit lidi, aby nebyl hlad, aby lidi neumírali hladem, aby měli základní potřeby, že jo, jídlo, vodu a tak dále, a tak dále. Tohle je důležité. No ale prostě tady k touhle cestou my nejdeme. My neděláme nic pro to, aby jsme bojovali proti tomu zrůdnému režimu, aby jsme hledali, vytvářeli, už vlastně nemusíme uhledat. Já jsem vám cestu nabídl, jakým způsobem na tu cestu nastoupit a jak pracovat pro to, aby jsme měli určité možnosti. Jo? Ty možnosti, které tenhle systém má a my je nemáme. Ale my to neděláme. Nemůžeme to dělat. Já nemůžu pracovat tak, jak bych si přál, protože tak, jak já jsem člověk, tak jako vy, mám dvě ruce, dvě nohy, zaplať pánbu teda, jsem zatím zdravý, jo? Dostal jsem se z těch problémů, které jsem měl loni. Myslím si, že někteří lidé v České republice vůbec nechápou, že Černohorský tady ještě vůbec existuje, protože Černohorský už měl být dávno mrtvej, ale prostě stal se zázrak. Kolem mě byli lidé, kteří, jak já říkám, pozemští andělé, doslova do písmene, takže za tohle já můžu jenom poděkovat, že takový lidé jsou. Takže stal se doslova do písmene zázrak. Tady, kdyby náhodou někdo pořád žgrindal o tom, že já nevím, co to je to ezoterické, co jsou věci mezi nebem a vesmírem, že já nejsem tomuhle jakoby přístupný a tak dále, tak to není v žádném případě pravda, akorát o tom neblekotám, nežvaním nesmysly a nevysílám raničky, odpoledničky, večerničky, dopoledničky a vůbec, já nevím, všechny ty sračky. Prostě jsou věci, které jsou víceméně soukromé, ale už jsem o tom taky mluvil. Mluvil jsem o tom, co se mi stalo, že jsem zažil pocit, kdy vaše duše, vaše vědomí opustí tělo. Tohle jsem já zažil, mluvil jsem o tom. Ale pojďme k té práci zpátky. Takže od roku 2016 existuje spolek, který se jmenuje Česlova Respekt. Od roku 2016 je to zaregistrovaný spolek a tenhle spolek účel jsem musel znova a znova napsat. A je prostě proto člověk nemůže se věnovat těm potřebným věcem, protože je tady spousta, já nevím, jak ty lidi nazvat, hlupáci, ale tohle nejsou úplní hlupáci. Jo, Zítko není hlupák, Zítko moc dobře ví, co dělá. Malý, to je vůl, to a řádnej, jo, to je normální magor a myslím si, že ani Chocholoušek by něco takového nechtěl, nebo možná by to uvítal jako ten, jak se to říká, materiál na studování, možná by to uvítal, jo, protože to se jen tak nevidí. No, takže, ale tady jsou tyto lidé, kteří prostě lžou, vymýšlí si naprosté nesmysly, ale naprosté nesmysly, naprosté stupidní kraviny, opravdu lžou takovým způsobem, že tomu člověk nemůže věřit, prostě neskutečný. Vytváří, já vůbec nechápu, jak může vytvářet někdo záměrnou lež, o které se nedá ani říct takovéto lež má krátké nohy. Jo, proč? Jo, ty lidi jsou absolutně hloupí, ale absolutně hloupí. To je ku příkladu jistý pan Petr Kovář, mám pocit, jo. Bývalý člen Volného bloku, to je naprosto vylágrovaný blbec. Naprosto.
prostě hlupák od přírody, protože to se jinak ani nedá. Nebo se, to se někde vyskytlo. Jak já říkám, tohle se vyskytlo z nějakého květináče, protože tohle se nemohlo narodit. Tohle fakt někdo musel vypěstovat, nebo to zhodil prostě z, jako zmetek z měsíce a ono místo, aby to letělo někam mimo naši soustavu, tak to Ausgrechnet spadlo do České republiky. Jo, tohle to bude kovář. To prostě jinak není možné. O čem to mluvím? Proč mluvím o tom, že člověk nemůže pracovat, že nemůže vytvářet hodnoty, které by byly potřebné? Já vím, že mě řeknete, spousta, hodně lidí mě to píše, Jirko, vyprdni se na to, stejně to nemá smysl a tak dále, jenže přátelé, zkuste se vžít do mé pozice, představte si, že jste tomu obětovali 7 let života, doslova do písmene, obětovali 7 let života, obětovali jste svoje soukromí, protože já žádné soukromí nemám prakticky a teďka to, co soukromí mám, tak si ho velice hájím, bráním si ho, jo? Takže proto dementi a všichni mě můžete vlézt na záda, vlezte mě na záda, vlezte mě na hrb, já vám prostě neřeknu, nebudu nikde vykládat, sdělovat, kde pracuju, na čem pracuji, jen tak mimochodem díky mému kamarádovi mám novou, naprosto úžasnou práci. Jsem ním moc spokojený a to je všechno, co vám k tomu řeknu. Jo? Takže prostě mám novou skvělou práci a jaká je, co to je každému je potom velký kulový, nebudu to vykládat. Takže to je jedna věc. Druhá věc, hubnu, jo? Cítím se výborně po zdravotní stránce, jo? Fakticky, že jo. Super je to. No a ještě by k tomu štěstí by mě fakt stačilo, kdyby toho ti dementi zanechali. Jo, oni to zase otáčí, že já jsem to vyprovokoval. Že já jsem vyprovokoval to, co se teďka mezi námi tady děje. Jo? Takže ještě abych se vrátil trošku zpět. Takže my nebojujeme proti tomu systému. Nemůžeme bojovat proti tomu systému, protože tady jsou naprostý hňupy. Naprostý hňupy. Pak jsou tady vychcanci, kteří manipulují s lidma ku svému vlastnímu prospěchu. A pak jsou tady takzvané podržtašky, kteří prostě někde v hloubi duše vědí, že jsou tady vychcanci, kteří zneužívají a využívají svých vlastních schopností a tím pádem využívají a zneužívají lidi, manipulují s nima. Já taky samozřejmě manipuluju s lidma, je to, ale manipuluju tak, že vlastně, nebo čím já manipuluju, tak jako každej, těmi, že říkám ty názory mezi vás, jo, a jsou, ty názory mají nějakou rovinu, o něčem hovoří a někomu se líbí a někomu se nelíbí. A tak samozřejmě těm, co se líbí, tak prostě to poslouchají a vlastně takovým způsobem manipulují, aby se mnou souhlasili. Takže ta manipulace je i z mé strany, samozřejmě. To jinak ani nejde. Jo? Prostě lidé se vždycky k něčemu přiklání a tak se může říct, že ten člověk, ke kterému se přiklání, tak s těmi lidmi manipuluje. Jenže ona je manipulace a manipulace. Jo? Dělá to někdo záměrně a pro nějaký účel. A nebo to dělá někdo proto, aby lidem otevřel oči, aby se lidé zajímali, aby se lidé ptali, jo? A teď ta manipulace, vy někam toho člověka nasměřujete a teďka je strašně důležitý, aby ten člověk si tohle uvědomil a řekl tak, pozor, já s tímhle souhlasím, ale co ten člověk tím, jako proč mě to vykládá, proč se takhle chová a od toho jsou ty otázky a pak já mám problém je zodpovědět. Od toho já jsem měl vždycky veřejné číslo a neměl jsem nikdy problém, aby mě lidi zavolali. A to je to, ta otevřenost. Jo? Člověk si musí uvědomit, že má určitou zodpovědnost. Jestliže já tady k 7 let se o něco snažím, vysílám ty signály, tak musím vědět, že není jen tak jednoduchý prostě ty informace plácat z jedné vody na čisto, neověřovat si je.
a nemít za to tu odpovědnost, tu zodpovědnost. Já jsem kolikrát řekl, že když jsem začínal 2015, 2016, že jsem dělal stejné chyby jako spousty z vás, co to dělá dneska, že si přečte nadpis a ty vole, ta hrůza už to sdílí, aniž by si ten článek třeba přečetli. I tohle jsem dělal a vím, že to je špatně. A já jsem se poučil, takže se snažím ty informace, které se ke mně dostávají, tím neříkám, že se mi to občas ještě nestane, protože člověk může být ve stresu, spíchá a tak dále. Přečte si ten první odstavec a říká, jo, dobře, hvíznu to tam. A ono, ejhle, ono to úplně tak není podle toho prvního odstavce. Proto je prostě důležitý ten článek prostě číst celý. Každopádně, takže manipulace, říkám, jsou, je to, jestli manipulujete s lidmi za nějakým řekněme, dobrým účelem, abyste otvírali ty oči a tak dále, anebo ku svému vlastnímu prospěchu, aby vám přistávali desítky tisíc měsíčně na transparentním účtě. To je veliký rozdíl, veliký rozdíl. A teďka, říkám, tenhle systém, náš stát, víme, kde se nacházíme, víme, kam směřujeme. Teď se na mě nezlobte, já to řeknu. My už nejsme, že bychom byli v nějakých takzvaně na WC, jo? Že bychom byli před tou mísou. Ne, my jsme v té míse, my jsme v tom hajzlu. My už tam jsme. My jsme v té záchodové míse, my jsme ano v tom hajzlu. A tady už jenom stačí, aby někdo přišel a spláchl. Takhle to stačí. Protože reálná možnost je, že opravdu by může přijít do České republiky, do Evropy, katastrofa. Protože tady se neskutečným způsobem 30 let brojí proti Rusku. Jo? A tady tyhle lidi, kteří jsou zmanipulovaní a je s nima manipulováno, tak oni se neptají. Oni věří těm sračkám. Doslova a do písmene. A to stejný je na naší scéně. Jo? Na naší scéně. Tady se manipuluje a někteří rádoby vlastenci manipulují způsobem, že oni vidí, psala právě o tom Lenka, proto to zmiňuju, že mě na to Lenka navedla, Tarabová, naše tarantulka, jestli tady je, tak tě Leni zdravím. A Lenka tam právě zmiňovala v tom, že jsou tady lidé, kteří prostě tu psychiku mají podstatně slabší, protože bohužel, jak jsem mockrát řekl, každému sudičky takzvaně nenadělili úplně to všechno stejné, každý jsme jiný. Někdo je psychicky odolný, někdo je psychicky víc labilnější a bohužel ty lidé se takhle přiklánějí k něčemu, co prostě má pro ně smysl. No a tak pro některý má smysl žvanění o bílých kloboucích, o šífech a o vesmírných aliancích a propojení Putina a Trumpa a že nás někdo zachrání. A tyhle lidé jsou samozřejmě úplně bez sebe, když jim říkám, že to je sice moc hezky, ale proč by někdo zachraňoval národ, který se chce nechat zachránit, jo? Takže to je ten můj podstatný rozdíl tady ve vnímání tady toho, jestli se chceme nechat zachránit, anebo pro tu záchranu něco uděláme. No a protože tady jsou tady tyhle rádoby vlastenci, kteří vědí, moc dobře vědí, protože na to mají své schopnosti, byli na to vyškoleni, oni se to učili, jak manipulovat s lidma, multilevel marketing, že jo, a tak dále. Dát těm lidem, co oni potřebují slyšet a co, tak potřebují strašně věřit a doufat v to, že všechno bude v pořádku, že je to ta láska a vysíláme ty pozitivní signály a ty myšlenky, ano, a ono je to krásný, no my jsme totiž všichni zachráněni, no jasně, nemusíte se bát, prostě Německo už ovládají šífy dávno, už loni ovládali bílé klobouky Německo, takže věci typu, že jako energie, že by hrozilo, že by v České republice nebyl plyn, o tom, co mluví o ti odborníci, no to není pravda, šífové a bílé klobouky to zachrání, no ano, už ovládají celý Německo, tohle to prostě tak je, jo, prostě takhle to se vykládá, jo, to je určitě pravda. No a to je ta naděje, jo, že ta naděje je naprosto falešná a obludná a nesmyslná a že je to prostě lež, v lepším případě maximálně polopravda,
tak to bohužel ty lidi, s kterýma se manipuluje, ty to nevidí. Protože to je to, o čem se bavíme, že lidé jsou, co se týče psychické stránky, prostě třeba na opačných pólech, že jo. Říkám, někdo je odolný a někdo není odolný té psychice a té šílené době, která se tady na nás řítí. Jo, ty problémy s energiem, a to je naprostá katastrofa. Jo, už dneska lidi, kteří platili 12, 15, 17 tisíc zálohy na svý domky většinou, tak to je 50, 60, 65 tisíc. Naprosto šílený. No a my tyhle problémy všechno známe, všechno víme, víme, co se děje. A teď, co my to řešíme? Jo, co my to řešíme? Řešíme něco účelného? Řešíme něco, co má smysl? Ne, my tady řešíme, ty vole, dneska lítají, nelítají. Teď nemyslím, prosím vás, ufony, jo? Já myslím chemtrails. Řešíme chemtrails. Prosím vás, proč řešíte chemtrails? Proč to řešíte? Máte snad rakety země vzduch? Jo, že byste je vzali do auta, odjeli na Ukrajinu, aby to nebylo tak nápadné a z Ukrajiny ty letadla stříleli? Máte rakety země vzduch? Nemáte? Tak proč, prosím vás, řešíte chemtrails? Proč to řešíte? Tady bych připomněl mýho kamaráda Jakuba Šťastného a ten na to říká jednu jedinou věc. Já to nepřijímám. A já, mně se to líbí, tady to, protože já jsem se k tomu stavil naprosto stejně, jako Jakub. A mně se hrozně líbilo, jak on řekl, já to nepřijímám. Takže já si k tomu dám ještě takhle ruku, jo, a dám tu myšlenku tomu. Já to nepřijímám. Jo? A mě to posiluje a vlastně mě to říká, na mě to nepůsobí. A ona je to pravda, ale přátelé, protože já bohužel chemtrails opravdu funguje, protože když vidím některý lidi, a asi se to váže na IQ, jo? Ty nanoroboti, co tam někde lítají, jo? Jak někdo tvrdí, tak ty nanoroboti se vážou na IQ a na mozek. A spoustě lidem už to ten mozek postihlo. Jo? Myslím si, že jeden takovej naprosto zjevný příklad je právě Kovář, Daniel Novák, Libor Malý. Jo? Naprosto. A myslím si, že už to začíná působit i na naši pusinku z Priglu. Jo? Kdybyste náhodou nevěděli, kdo je to pusinka z Priglu, tak je to ta úžasná, čestná, hodná, láskyplná, pravdu mluvící a informace si ověřujíc Renatka Bernardy. Jo? To je ta milá pusinka z Praglu, která si všechno ověřuje. Jo? Jen tak mimochodem. Takže mám pocit, že na milou pusinku z Priglu chemtrails taky působí. A protože ta kvalita, jo, těch příspěvků opravdu už je hodně vypovídající. Ale malýmu to už vyžralo minimálně takovou řádnou ozónovou díru do levé. Teďka ne, myslím si, že ženy používají obě hemisféry, ale teď nevím, jestli my muži používáme více pravou nebo levou, teď nevím. Zkrátka, tu, co více používáme, my muži, tak malý mu to tam vyžaralo doslova do písmene ozonovou díru, jo, do té jeho hemisféry, kterou muži víc používají. Takže tam to chemtrails rozhodně funguje. Ale vy ostatní, prosím vás, proč řešíte chemtrails? Říkám, nemáte rakety země vzduch, nemůžete odjet na Ukrajinu, tak to prosím vás neřešte. Nepřijímám to, tady to neexistuje. To stejný, Ukrajina a tady ty zmrdi ukrajinský, ty, co se, pozor, ne všichni, ale ty, co se tady chovají jako hovada, jo, prostě víme, o čem mluvíme. Já to nepřijímám. Vlajka na našem krásném muzeu, ten ukrajinský hadr, já to tam nevidím. Za mě tam není a já to nepřijímám. Není to tam. Jo? Teď dále. Chcete řešit deep state, neboli takzvaně temný stát? Chcete ho řešit? No tak si ho řešte, ale proč? Jo, proč? Proč vás tímhle někdo pořád krmí? Já jsem zapomněl vypnout zvuk, za to se omlouvám.
Takže proč vás tím někdo krmí? Temným státem, deep statem? Proč vás někdo krmí ustavičně novým světovým řádem, agendou 2030? Proč vás tím někdo krmí? Že to existuje? Ano, já vím, že to existuje. Že existuje satanismus? Ano, já vím, že v tom jedou. Stačí se podívat třeba na olympiádu v Londýně, covidovej taneček. Pak je ještě další olympiáda. Ta byla v Barceloně, myslím, že to byl 92. rok, abych nekecal. Tam je, to je naprosto šílený, co tam máte v tom obřad, nebo vlastně v tom zahajovacím ceremoniálu, který má oslavovat sport, mír, lásku. To, co tam je, to je otřesný. Že jdou v satanismu? Ano, já jsem to taky moc krát řekl, že jsem tomu nevěřil a že pak jsem viděl jsem video otevření, no podívejte se, mluvím o satanismu a už mám blackout. Viděl jsem otevření tunelu ve Švýcarsku, tunelu Goldhart. To je jeden veliký satanistický obřad. Ano, já to vím. A teď proč to neřeším? A proč bych to měl, prosím vás, řešit? Vy máte tu moc, jako že byste, mám si jako Zítko pozvat šamana, jo, a dělat ty signály. Jo, mám dělat signály, ty vole? Mám tady usínat, ty vole, a dávat pryč od sebe zlé myšlenky, nebo co, proboha? No prosím vás, tohle u mě nebude, tohle u mě nehledejte. Já nebudu řešit věci, které vím, že řešit nemůžu. Nemůžu řešit, co je globální. Vím, že se to musí vyřešit globálně, ale my to řešit nemůžeme globálně. Prosím vás, my si nedokážeme vyřešit problémy ve své vlastní zemi. Takže proč mám řešit, prosím vás, nový světový řád a deep state a ten temný stát a ten satanismus? Proč mám řešit, prosím vás, nějakýho Karla Janečka, Jiřího Janečka a Láďu Vrábela a jeho šestky? Proč to mám řešit? Hele, malý, nejsem já ten satanista, ty vole? Bože můj, sova kukula, ty vole. Takže teď tady někdo šel a řechtá se, co tady dělám v autě. Takže, takže chcete řešit deep state? Chcete řešit satany? Chcete řešit něco vesmírného, nesmírného a myšlenky, ty vole? A kde si, co si? Chcete řešit, jestli Laďa Vrábel, Jirka Havel, i Reichl, že to ten deep state, ty vole, k čemu to, prosím vás, je? K čemu to je? Na co? Takže protože já to nezmiňuji ve svých videích, tak si myslíte, že já to neznám? Že neznám sovu kukulu, ty vole? Já tohle znám. Já to znám daleko dřív, než tady tyhle mamrdi se tady objevili. Než začali vysílat ty svoje všechny možný večerničky. A jak tam plačou. Oni mě napadli, ty vole. Já jsem úplně nešťastný, protože, ty vole, já to prostě je strašný, co ten Černohorský vůči nám dělá. On nás tak strašně pomluvá a on nás nemá rád, ten Černohorský. Mě by, prosím vás, zajímalo. Já jsem jako ten dramaturg, který radí především malýmu, to je na Nobelovku, ty vole. To je fakt na Nobelovku. Protože video, co jsem, to, co teďka blábolil, ten, tam,
ty naprostý nesmysly o tom, že já něco nevím a já to neznám a já tomu nerozumím. Ne, já jenom prostě nechápu, proč bych to měl pořád a pořád rvát do nějakých živých vysílání. K čemu? Můžu já teďka řešit centrální banku, Evropskou unii, euro, můžu to řešit? Co s tím mám udělat? Vyřeším, že vystoupíme z Evropské unie tím, že podpálím všechny vlajky, tyhle modrý hadry, ne vlajky, ale tyhle modrý hadry v České republice. Vystoupíme z Evropské unie? Jo, v Turanu, už tam nejsme. Už tam nejsme, my tam nejsme. No jasně, že tam nejsme. No my tam vůbec nejsme, my jsme totiž Československo. A my tam nejsme, a my nejsme v NATO, nejsme, vůbec, nejsme v NATO, nejsme v Evropské unii, vůbec nic neplatí, protože 327 a rozdělení Československa je neplatné, byl to podvod, tak my tam nejsme. No výborně, takže my to víme, a co z toho? Co z toho, prosím vás? Takže co? Řešit tyhle věci? Proč? To je přece blbost. Takže, protože já to nezmiňuju ve svých videích, tak jako nevím, že to existuje? Ne. Já jsem, teď jsem dával video, v roce 1900, jsem se narodil 1970. I když já taky si myslím, že já budu určitě ten reptilián. Určitě, já jsem určitě ten reptilián, protože já chci zpátky na svoji planetu. Já chci zpátky na svoji planetu, protože to, co se děje tady, já tomu nerozumím. Já tomu fakt nerozumím, protože co tady se děje, to fakt nedáváte. To fakt nedáváte. Takže prosím vás, to, že o tom nemluvím, že to neřeším v každém svým vysílání, že nemluvím o Deep Stateu, že nemluvím o Švábovi, že nemluvím o ekonomickém fóru, že nemluvím o dalších a dalších věcech, o satanismu, o adrenochromu, o QAnon, o šífech, ty vole, a o patriotech v Americe, že o tom nemluvím, ještě neznamená, že to takzvaně nemám v povědomí, a že bych si to třeba nepřál. Já bych si přál, aby to bylo skutečné. Aby nás někdo zachránil. Ach jo. Nevidím je. Zatím je nevidím. Ty bílé klobouky nevidím. Bohužel. Takže já nevím. Jo? Zachrání nás teďka někdo. Jo? Mně se hrozně líbil Franta Motýlek s tím videem, jak on tam prostě toho Zítka udělal úplně úžasně. Jo, jako on má tady jako něco v té puse a on jako Zítko, mě by jako musíme jako jo, ty bílý klobouky, jestli ty jsi nezbíral ty bedle, ty vole, jo? Zítko. A my musíme bojovat, tady vidím teďka, tady vidím tady devět těch vojáků, těch digitálních, jo, takže a teď já nevím, proti komu máme bojovat, jestli teda jako budeme bojovat, ještě měl tak to hezký brejle, jestli budeme bojovat proti kterému tomu, jak se jmenujou, jestli je to dvojník Babiše, já, anebo jestli je to dvojník toho Maláčové, anebo jestli je to dvojník Bidena, jo, já teďka nevím, proti kterému dvojníkovi jako mám vystupovat, jo. Prostě Franta Motýlek, jednička, obrovská jednička, ty vole. No, jo, jen tak mimochodem, prosím vás, jestliže já udělám vtip,
jo? A buď to sdílím něco o tom Šaškovi. Já jsem sdílel i věci, když ten imbecil Kubis, jo, dal třeba o mě video, který mě rozesmálo, tak jsem ho i já sdílel. Sdílel jsem o sobě to, co o mě někdo natočil. Takže když bude malý žgrinda takový kraviny, že jsou s Deep Statem a že vlastně, jestliže já jsem s tím Deep Statem, tak já můžu být ten reptilián, protože jestli je reptilián podle tady těchhle z těch dementů Laďa Vrábel a Jirka Havel, jo, a to jenom protože mu probliklo něco z obrazovky a Jirka Havel byl, říkám, totálka, ten byl totálka, tam byl mikrospánek jak vyšitej a tyhle z těch dementi to mají za reptiliány. No tak já asi taky musím být ten reptilián, ne? No jasně, to jinak nejde. Takže tyhle ty věci, prosím vás. Takže tady tenhle Deep State a tyhle věci, prosím vás, já fakticky nechápu, kam jo, prostě oni to směřujou, jako co tím jako myslí. Takže já to nebudu řešit, jo? Tyhle věci, protože to neřeším, to ještě neznamená, že nejsem na něco naladěný, jak jsem řekl. A tady by mohl, prostě by tady Matouš Svoboda, pokud by tady byl, tak si myslím, že by vám k tomu mohl hodně říct, jo? Protože Matouš je vlastně úplně naladěný na jinou vlnu, než dá se říct já. A přitom my si spolu fakticky jako rozumíme, jo? My si povykládáme o všem. Nemám problém tady s těmahle myšlenkama. Tak, no a teď přátelé, mimo teda to, že já bych byl radši, kdyby jsme opravdu pracovali na společenství ČSR, kdyby na tom zpracovali a další lidi, ale oni nebudou, protože je už, oni jsou zachráněni, jo. Já si myslím, že už mají kromě toho fénu na vodu už nakoupeny i místenky, jo. Místenky v galaktické nějaké lodi. To si myslím, že už je udělaný, jo? Že už je to hotový a že už jenom čekají, kdy to přiletí do jednotlivých měst a myslím si, že nejvíc je prodaných těch místenek s vesmírnýma nějakýma letenkama už na letenskou pláň, jo? Tam to bude hafl. Každý bude držet v ruce ten fén na vodu, ty vole. A tradá vesmír, jo? Aliance světla, Putin s tím, s Trumpem. Jo? Tak, takže toliko. Co se týče těchto věcí, takže propojování, cesta, ukázání té cesty, jak pracovat, mít ty možnosti, o jakých možnostech se to bavíme, bavíme se pořád o jedných a těch stejných možnostech. Oni mají média, proto můžou manipulovat tak, jak manipuluje Zítko, jo? Těma svýma blbostma, protože on dává lidem to, co chtějí slyšet, jo? U mě ne. U mě tohle nebudete slyšet. Já prostě se budu vždycky vyjadřovat k dané situaci prostě reálným způsobem, protože i když jsme teda pořád to Československo, tak reálná věc je, že teďka žijeme v České republice a v České republice vládne mafie, jasný? A proč vládne mafie? Někdo o tom pochybuje? Tak Patrik Tušl a Tomáš Čermák jsou naprostým jednoznačným příkladem toho, že v České republice vládne mafie. Jo? Ti kluci tam už sedí přes 2 měsíce. Bohužel já v tom nemůžu momentálně nic podnikat, i když bych strašně moc rád a věděl bych jak. Přesto se o něco ještě budu snažit, co se týče těch kluků. A takže že mafie, otřesná, sprostá mafie tady vládne. Ale my to řešit nemůžeme, jo? Nemůžeme to řešit. Proč to nemůžeme řešit? Protože tady je banda dementů, kteří budou špinit, vykládat něco o Deep Stateu, o temným státu, satanismu, ty vole, a ukradení, že to je barevná revoluce, ty vole, jo? Že to, co dělá Ladislav Rábel, já teďka nevím, jestli se usmířili nebo se neusmířili s Jirkou Havlem, takže to, co oni dělají, to je barevná revoluce. A oni nám ji chcou ukrást, jo? Já jsem teďka, který jste četli, co mě napsal zase malý, jo? Prostě já jsem chtěl po malým, aby mě řekl, jo? Odkud je teda slunečník, větrník,
měsíčník Mrakomor a odkud je Večernice, protože teďka 2 dny už tady nebyla, jo, takže nebylo nic, jo. Docela trpím. Takže to jsem chtěl pomalým, aby mě laskavě řekl, jo, prostě tady těhle 5, který mě ovládají. A potom jsem po něm chtěl prostě 2 jednoduché otázky. Ještě kdo to má ukrát tu revoluci, jako jo, barevnou revoluci, ty vole. Já jsem tam nikdy neviděl LGBT, jo, žádnou duhu jsem tam neviděl, takže jakou barevnou revoluci a komu to kdo má ukrát, ty vole, to je neuvěřitelný. Prostě, a myslíte si, že mě na to tady tenhle ten vyšinutej magor odpověděl? Ne, on mě tam napsal takový sračky, že z toho vám normálně může prasknout palice, jo? A nedokáže odpovědět na 2 obyčejný, ne, on tam bude vyklíhat a ještě mi tam napíše, představte si, že mě tam napíše, že kdybych si přečetl jeho informace, že prej se můžu někam posunout. Toto mě napíše tenhle ten blbec, tenhle je naprostej magor, prej, že kdybych si přečetl jeho informace, že se můžu někam posunout. To snad není možný, ty vole. Malý, já nejsem na žádným vlakovým nákladním nástupiši, že bych někde něco posouval, jo? Posouvat se můžeš akorát tak ty a bylo by úplně ideální, kdybyste se se Zítkem posunuli někam, kde už vás nikdo vidět nebude. Protože vy jste ti, co tady škodí. Vy, když si to řada lidí nemyslí, tak zas to dojde na moje slova. Věřte tomu, že dojde na moje slova a lidé jednoho dne, ne všichni, všichni bohužel ne. To s tím se dávno smířený. Přesně jak to bylo 2017, SPD, najednou přišel rok 18, 19 a už to nebyl ten Okamura. A Jirka Černohorský měl pravdu. To stejný Volný, podívejte se. Jo, co si budeme vykládat? Volný, teďka pan Růžička, co natočil video o Wolfové, ty vole, já nejsem škodolibej. Fakt ne, já tuhle vlastnost nemám. Já ho nemám rád, tu vlastnost. Ale když jsem viděl, jak tam Růžička plače, co je Wolfová zač, tak jsem mi říkal, tak a patří ti to. Patří vám to. Protože vy jste ti, kteří jste ti nevěřící Tomáši. A Růžička byl ten, který mě dehonestoval, vytáhl fotku, jak mě Babiš hladí pupek, ty vole, a vykládal o mě debil jeden vyjebanej o tom. Ježíš, já jsem nechtěl být sprostej. Já se moc omlouvám. Takže tady tenhle ten hlupák o mě vykládal, jak mě platí Babiš, ty vole, a jak prej za koho kopu. No neuvěřitelný. Já jsem vůbec netušil, že Babiš má svůj fotbalový tým, že bych za ně kopal. Jo, já jsem teda v brance fotbalové fakt nebyl hodně dlouho, takže jsem vůbec netušil, že kopu za Babišův tým, jo, jen tady mimochodem. Takže tenhle Růžička, jo, tady tenhle ten strašně chytrý člověk, který všechno ví, všude všechno zná, má takovýhle vousy, teď si asi teda oholil, tak plače ve videu, jaká Wolfová je ludra. A co zase všechno udělala, co provedla. Černohorský tohle říkal, kdy to říkal Černohorský? Říkal to 3 měsíce před volbama, když jsem se rozešel s Volným blokem. Protože proč? Protože jsem říkal Volnýmu, dej si na tu mrchu bacha. A ne, aby se opakovalo to, co dělala Wolfová s Bobošíkovou a s Hanigem. Tohle jsem říkal veřejně ve videu. Ne, Zítko, ty neříkal pozor. Jo? Tady zase Zítko lhal. Jen tak mimochodem, jo? Tady tenhle pravdomluvnej vlastenec. A to je doložitelný, jo? To je doložitelný, kdy Černohorský říkal pozor. No vlastně není, protože je to vymazaný na kterým, jakým Facebooku, ty vole. Každopádně tyhle videa existovaly. A já jsem jasně říkal, kde je Wolfová, dejte si na ní pozor, že to zase projedete a tak dále, a tak dále. Nevěřili, tady to máte. Takže zase měl Černohorský pravdu a zase lidi nevěří. To stejný Zítko Malý, Bernardy a Československo a Poner, ta Macháček. Pochopíte, že to je naprosto k hovnu, naprosto. Protože tohle nám nepomůže. Tohle řvaní do éteru a spojování se se Slovákama. Jo, jasně. Víte,
když ty možnosti budou, tak jestli si někdo myslí, že celá Česká republika je proto Československo a celá Slovenská republika je proto Československo, tak dojde podle mě k hořkému zklamání. Protože mi furt, jako já nevím, vy si jako myslíte, že ten Facebook je TV Česko, nebo co? My žijeme v takové bublině, že si to vůbec nedovedeme představit. Takže spojování, vole. Neskutečný. Co má význam? Co by mělo význam? Ale to lidi nechtějí. Jo? Proč to nechtějí? No, protože jsou tady takový debilové, takový hoštapleři, takový svině, kteří budou vykládat o tom, že Černohorský má podmínku, že Bernardy, že Černohorský rozkradl sbírku na Moravu. Pak nějaký idiot, můj bývalý kamarád Daniel Novák, který už se jednou spálil v Bohemia Patriot, kde taky po mně plival jistý mošnička a já nevím co všechno. A Daniel, ten proti mně jel neskutečný pecky, špinil mě, kde jenom mohl, psal mě sračky, pak mě zablokoval a tak dále. Pak jsme si podali ruku, on se přesvědčil, že to nebyla pravda, že takovej nejsem a že ho to strašně mrzí a jestli mu dám teda jako tu druhou šanci, no tak jsem mu ji dal, tu druhou šanci Danielovi, no a podívejte se, co dělá. Píše naprostý nesmysly, já vůbec nevím, kam na to chodíš, nevím, kam jsi na to přišel, kde jsi na tom byl, ty debile. Máš tam screeny z roku 19, 20, 21 a teďka 22. Ale klidně ti dám screen ještě z toho roku 17, nebo 18, 17, 16, aby se ty debile přesvědčil o tom, že mě na transparentní účet v životě nepřišlo 1 700 000 ročně. 1 700 000 ročně. To kdyby mě chodilo, tak věřte tomu, že by bylo, to by nebyla jenom projekt nějak na Moravu, ne. Bylo by daleko víc věcí, daleko víc prospěšných věcí pro děti, pro starý lidi. Rozhodně by třeba byly ty, co jsme s Danou Schejbalovou chtěli udělat, rozhodně by byly ty houpačky pro vozíčkáře, pro děti na vozíčku. Tak by byly houpačky udělané, jedna je plus minus 150 000. Takže za 1 700 000, kdyby mě přišly peníze ročně na Česu a Respekt, tak těchto houpaček bude po republice minimálně těch 10 v těch speciálních školách. Třeba jako ve speciální škole v Ústí nad Labem, kde jsme s Danou Schejbalovou pořádali vlastně dětský den. Danča je neuvěřitelná ženská. Ona má svoje mouchy, kdo je nemá, jo? Protože my s Danou máme vztah jako, prosím vás, ale jako fakt kamarádské, jo? Protože já už nevím, víte, já asi trpím, jsou asi schizofrenie, jo? Asi schizofrenie u mě je, protože já jsem ošukal půlku vlastenecké scény a já o tom vůbec nevím. Já o tom vůbec nevím. Jen tam mimochodem, já jsem prej vojížděl i Bernardy, jo? Teďka teda prej vojíždím Lenku Tarabovou, jo? No, můžu vám říct, že s Lenkou je to strašná fuška, jo? Strašná fuška. Protože Lenka, ty vole, jo, tarantule, no co vám budu vykládat, jo? Takže já říkám, já asi fakt schizofrenie, protože já si z těch sexuálních orgií nic nepamatuju, ty vole, jo? Takže já prej jsem, říkám, objížděl Bernardy, to se taky o mě psalo, když jsem tam za něj jezdil. Já nevím, já to fakt nevím normálně, jo? Takže tak, prosím vás. Takže teď já jsem úplně ztratil nit, no to vidíte. Večernice u mě nebyla 2 dny a už jsem z toho úplně vykolejený. Ježíši Kriste. No, takže pojďme k něčemu reálnému. Takže práce, prosím vás, pracovat pro něco, mít ty možnosti, jak jsem říkal, tak to jsou ty média, jo, ty média, pokud je nemáme, už vím, co jsme, s tou Danou Schejbalovou, že jo, tak s Danou Schejbalovou jsme fakt jako přátelé, ale říkám, s ňou je to takový, jakoby, my jsme jak po 30 letý manželství, jo, tady ten náš vztah prostě, my někdy na sebe, já teda jako vybuchnu,
Danča taky někdy vybuchne úplně nepříčetně a ona se se mnou nebaví třeba, jo? Prostě 3 týdny se mnou Dana nebaví, takže říkám, to je jak 30-letý, po 30 letech manželství rozvedený, jo? Ale ona má neuvěřitelnou invenci, neuvěřitelnou Dana Schejbalová a neuvěřitelný záběr. A kdybych já měl 1 700 000 na účtě, tak věřte tomu, že každý rok, možná 2x do roka, budou mít ty děti v Ústí nad Labem z té speciální školy dětský den. My jsme, existují fotky, jo, je to doložitelný, kdy s Danou jsme tam udělali takovou jako dětskou pohádkovou trasu. Křemílek, Vochomůrka, Víla Amálka, Široký dlouhý Bystrozraky, Bob a Bobek, jo, prostě naše večerničky. A já jsem s těma postiženýma dětma to obcházel a my jsme se přetahovali na laně a malovali jsme tam spolu a dělali jsme takový obtisky. Prostě říkám, já mít 1 700 000 ročně na účtě, tak to by se děly věci. To by se děly věci. Ale není to pravda. Není to pravda. Je to lež, je to sprostá odporná pomluva. Stejně jako ty, Bernardy. Lžeš o tom, že mám podmínku. Ne, já jsem měl kdysi podmínku, ale to mě bylo nějakých 22 let. Ve 22 letech jsem udělal průser a měl jsem podmínku. Já jsem to mockrát řekl, že jsem nebyl vždycky čestný a poctivý a že jsem byl hajzlík. Jo, já jsem to přiznal. V roce 2015 jsem natočil video na svým prvním profilu, třeba by se ho někde našlo, kde jsem řekl, že co jsem dělal někdy od svých 15 let, kdy jsem utekl z domova, jo? Já jsem žil 3 nebo 4 měsíce, jsem žil mimo domov prostě. A tak dále, a tak dále. Natočil jsem to, jo? Takže já jsem dostal podmínku tenkrát 3 na 18, jak se říká. Ale to už je dávno pryč. A teďka ta podmínka za tu galerii Docs, i kdybych ji dostal, tak na ni budu hrdej. Protože Bernardy, já jsem udělal vlastenecký čin, což ani ty, ani Zítko, ani Malý nic takového jste nikdy neudělali. Zítko ten akorát umí prostě řvát na poslance Hayata a splašil se mě kladiva. Jak to, že Zítko není popotahovaný policií za tohle z toho vyhrožování, jen tak mimochodem, jo? Násilím, doslova do písmene. Takže to jsou ty vaše vlastenecké činy, jako Malý tam huláka na Klauze, ty vole. My jsme Československo, nejsme v Evropské unii, nejsme v NATO a vy nejste prezident, ty vole. To je super. Takže Bernardy, seš odporná lhářka. Manipulátorka lhářka. A ta kdysi tančí s Liškou, ta zábavná, která lidem dokázala ty informace dávat tou úžasnou formou, ty už seš dávno v hajzlu. Ty seš zakopala jenom za podělaný penízky, za podělaný prachy. Jo, ale já jsem říkal, že 30 korun, jo, kdo by sledoval, že já tam nevidím problém. To jsem moc krát řekl, ty čůzo. Že nevidím problém v tom, že protože Facebook blokoval neuvěřitelným způsobem a ty věci byly pěkný a je moc krát sdílel, proto jsem taky za tebou jezdil, protože jsem to bral, že je to prospěšný. Ale co děláš teďka, ty čůzo? Lžeš? Sprostě lžeš? Já žádnou podmínku nemám. Ten galerie Docs, já jsem napsal dovolání. Já jsem poprosil přátelé, aby mě, jestli by mě pomohli s tím dovoláním, že potřebuju tenkrát peníze na právníka. Říkal jsem plus minus 25 000. A teď si představte, tam se sešlo přes 60 000, ale těch 60 000 to je třeba pro nováka, ty kreténe. Tak třeba z těch 60 000 jsem na právníka upotřebil zhruba 25 000, nebo 20 jenom, dokonce jo, 20 000. A 40 000 jsme bohužel poslali tenkrát brněnské diecézi, že oni jako budou pomáhat té Moravě. Do dneška si to vyčítám, že jsem uvěřil komu? Marianovi Bojkovi, že to prověřili. Jo? A blbec,
ještě se vás ptám, jestli to tam máme poslat, no pitomec. Jo, takže tam jsme nakoupili, tam jsme poslali, první, co jsme poslali, bylo 40 777 korun, bylo to brněnská diecéze. To mám dokonce někde v mailu, ty vole, protože oni mě potvrzení poslali až za půl roku. Poslali mě ho až v lednu, že se ty peníze zaplatili, jo? Jen tak mimochodem. A další peníze, víte, existuje spousta svědků. Holky ze SJS, Jana Semanová Křešňáková, Václav Rada, Simona, kdo tam, Ondra Souček tam se mnou jel, kamarád Petr, přímo myslím, že je z Hrušek, který mě taky pomáhal zhánět ty lidi, kterým bychom potřebovali pomoct. A kdyby lidi nebyli takový zmrdi odporní, tak je nádherný video, Vašek Rada natočil, vidíš to, Vašku, my jsme ho mohli pustit aspoň do prčic na tom setkání společenství ČSR. Jo, to taky. Prosím tě, malý, co to žgrindáš za naprostý sračky. Jirka Havel byl na nějakém setkání, přijel tam pozdě. Já jsem si ho všiml, až tam byl v rohu na židli, málem tam chudák usínal. Takže jsem ho probral s tím, že je, já ho vidím, pojď sem. Jirka Havel tam mluvil nejenom o společenství, mluvil o těch akcích. A já, že jsem se spojil s Jirkou Havlem, abych je rozeštval s Laďou Vrábelem. Malý, ty seš taková svině, že to nemá v období. Ty seš taková prolhaná svině, že to nemá v období. Neskutečný. Jak si něco můžeš takového dovolit tvrdit, ty hajzle? Já jsem s Jirkou Havlem, jsme si tam podali ruce, pohovořili jsme, on potom tam odjížděl pozdě večer, bavil se se spousty přáteli, my už jsme se s Jirkou vůbec potom nebavili, my jsme si podali ruce, rozloučili se, on odjel. Já budu manipulovat, ty vole, rozeštvávat, vole, Jirku Havla s Laďou Vrábelem, když vím, že když ti dva byli pospolu, ať už to bylo, jak bylo, tak udělali spousty společné práce, ty vole. A já budu ničit jejich práci, demonstraci, abych je rozeštval. Malý, ty seš fakt taková, ty seš takovej hajzl, že to nemá v období. Blbej, tupej hajzl. Já, že jsou, jak jsi mě nazval, že jsou, nějak jsi mě nazval. Ty seš naprosto tupej, protože ty neumíš nic jiného, než opakovat ty své sračky. A logické myšlení, ty, depak ty věci. Kritické myšlení, depak ty věci. Takže to je další lež a další pomluva. Ale když to začneme, proč tady tohle video? Fotka. Ten zmrc Ostravy, Petr Kolář, nevím, jestli to udělal on, ale je to velice pravděpodobný. Udělal fotku, kde ustřihl naši československou vlajku a měl jsem tam ještě vlajku, návrh moravské vlajky od Aleše Macka. A já jsem s tím šel schválně na tom pódium, protože je tady, už jsme se taky o tom moc krát bavili, prostě Morava je opomíjena. Morava jako kdyby neexistovala, to je prostě špatně. A je tady rozepře a nenávist mezi Čechy, Moravany a Slezany. A to je prostě špatně. A proto já na tom pódiu, to, i to byl jeden z důvodů, proč jsem na tom pódium šel. Jo, proč jsem tam šel. Proč jsem teda ze sebe udělal toho pokrytce. Že jsem v jednom videu, proč jsem nešel na demonstraci, jako, nebo proč jsem tam nevystoupil, že i kdyby mě tam zvali, že bych tam nevystoupil. Protože bych nechtěl stát vedle volného Tesaře, Reichla, tady těchhle z těch rádoby vlastenců. Že bych se cítil být pokrytcem. Ale taky jsem to vysvětloval a řekl jsem, proč jsem to přehodnotil. A to na základě rozhovoru s Jirkou Havlem. A potom mě psalo spousty přátel, že by strašně bylo rádi, kdybych tam opravdu vystoupil, ať se vykašlu na ty
lidi, kteří jsou nepříjemní a kteří jsou nečestní, ať to udělám. A tak jsem prostě, když jsem věděl, že se tady zase najdou jako jistý Patrik, on si říká Patrik Svoboda, jo, rádoby vlastené, SJS, tady tenhle kreten, vybagrovaný, vychlastaný kreten, který mlátí ženský, tak mě bude chtít zase a zase dehonestovat, protože jsem řekl, že bych byl pokrytcem, kdybych tam vystoupil. Takhle jsem to bral a cítil. Ale ještě větším pokrytcem bych byl, kdybych vlastně nevyslyšel prosby těch lidí. Kdybych si neuvědomil, že vlastně na základě toho, že já ty lidi nesnáším, že nemám za čestné a morální a vlastence vůbec Reichl, jo to taky ty vole, malý já a Reichl, já a spolupráce s Reichlem, ty vole, kam ty na to, kam vy na to chodíte? Fakt by mě zajímalo, kam vy na tyhle sračky chodíte. Já a Reichl? Blum, pum, pum, vole, ty to máš té bedně úplně vybublaný, ty debile. Fakt neskutečný. Takže dohoda s Jirkou Havlem, lež. Že jsem chtěl rozbít Jirku Havla a Láďa Vrábela, lež. Že jedu ty vole pro temný stát, tedy Deep State, a že jsme satanisti s Vaškem Radou, blbost, naprostá stupidita, neuvěřitelná stupidita, ty vole. Takže další lež. Já, že sbírka na Moravu, nemám na to právo, Bernardy, lež. Že mám podmínku, Bernardy, lež. Že vybírám 1 700 000 na účtu transparentním každoročně, lež. Že se fotím, ty vole, to je to přesně to, co říkám, to není lež, má krátké nohy. To je, Kovář je naprostej debil. Jo, udělá to, že ustřihnete tyčku od vlajky, což je evidentní, protože to je tyčka na malování. Ty vole, to jako selfie tyčka, ty vole, co bych tam musel držet za cihlu. Co bych tam musel držet za cihlu někdy z 90. let, ty vole, když ještě G Money Bank, ty vole, prodávala takovou tu cihlu, vole, která vám rvala kapsy. Tak, ale s tím se zase nedali dělat selfie, ty magore. Jo, takže prej selfie tyčka, ty vole. Ty seš selfie debil, jo? Jak se tam furt, ty vole, jako se tam prsí, ty vole. Se podívejte na jeho profilovku a všechno je to jasný, jo? Vymakanej, vylágrovanej debil, vole, steroidama. Jo, no jasně. Takže tam není chemtrails, tam jsou steroidy. Tam není o čem diskutovat. Takže selfie tyčka. Lež. Jo, to je nesmysl. Jen tak mimochodem jsem řekl, a znova to zopakuju, jestliže někdo najdete video, kde já mám selfie tyčku a to točím se na živý živák, když jsem na pódiu a mám proslov, jo, a mám proslov směrem k vám lidem a dělám to jako živák. Víte, kdo tohle dělá? Dělal to Malý, dělal to Zítko, naprosto běžně to dělali. Selfitičku a už se natáčeli, jak mluvili, ty vole. Strašně důležitý. A mě někdo chce vykládat, že já to dělám skrz svoje zveřejnění, a 1 632 000 digitálních vojáků, ty vole, jo? Ty poslouchejte, nejsem já už třeba taky dvojník? Nejsem já, nemám už taky toho dvojníka? Protože Černorský, že jo, někdy mluví úplně slušně, jako třeba se Zdenkem Chytrou. Nejmám já toho dvojníka, ty vole? A pak zas mluví sprostě úplně neskutečně. Já budu mít dvojníka. Já budu mít určitě dvojníka. Takže všechno, co jsem dneska dával, aj včera, lež, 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 lež. Bernardy lže, Novák lže, Zítko lže, Malý lže. A je to prokazatelné. Dal jsem jasný fakta. Lhali. Ale vy je budete pořád poslouchat, vy jim pořád budete důvěřovat a vy jim pořád budete věřit. A artikuly? Tak, jdeme k tomu. Kdo začal s artikulema? Byl to Jiří Černohorský, byly to 4 artikuly pražský a já jsem použil jenom to artikuly, ten název. Víte, proč jsem použil ten artikuly název? Už jsem to taky říkal. Protože to je z jednoho historického filmu, československého filmu pro pamětníky, a to já si to pořád pletu. Paničky pardubické, anebo je to ten druhý. Pan
a byl tam pan, ano, počestné paničky Pardubické, a on se jmenoval Ježišmar, a teď si zase nevzpomenu na jeho jméno. On tam hrál, pana Dačického. A pan Dačický přišel před soud a oni mu tam říkají, náš artikul je mocný, a pan Dačický odpovídá, váš artikul je nemocný. Takže tady vznikly artikuly. Z tohohle vznikly artikuly. Mně se to prostě líbilo, ten název, že to zase, jo, prostě připomíná tu naši dějinou minulost. Mně se to hrozně líbí, ta dějiná minulost. Protože je to blbost, ale mě to nevadí. Mně se to líbí. Dějiná minulost. Takže na naše dějiny to odkazuje, na naše předky to odkazuje. Proto ty artikuly. Od roku 2018. Od roku 2018 tohle používám. A bylo to už zahrnuto, když jsem ještě spolupracoval s tím Kriplem Krejčím. Tak už jemu jsem v roce 2020, to můžu doložit, to je v mailu, mu posílal artikuly. A proč tady tohle to všechno začalo? Protože Zítko si mě vzal zase do rypáku. Ne já jeho. Zítko si mě u těch artikul, olomouckých artikul, vzal do rypáku. A následně malý, ty zmrdé, začal vypisovat sračky o těch pěti, co mě vedou, co mě řídí. A psal to lidem po soukromých zprávách. Takže za tyhle hádky může Zítko a Malý a Bernardy. Jasný? Ne Černohorský. Já se zase a jenom pořád bráním. Protože mě je více méně tady nedělitelný zůstatek ze srdcové čtverky úplně uprdele. Já bych vozítka o Malýho ani Bernardy už nezavadil. Jo? Prostě před těma lidma si tak akorát tak uplivnu, ale vůbec mě nezajímají. Když si mě nebudete brát do rypáku, je vám to jasný? Když si mě nebudete Zítko, Malý, Bernardy, Nováku, Kovářů, Václavíková a vůbec všichni tady tyhle rádoby aktivisti, když si mě nebudete brát do rypáku, tak vaše jména nevyslovím. Nevyslovím, protože jste mě úplně uprdele. Jo? Vy nic pořádného neděláte, vy jste nikdy nic pořádného neudělali. Vy jenom žgrindáte a melete sračky a pomlouváte. To je to, co umíte. Furt nevěříte? Tak znova se podívejte na ty stránky, co vykládá Bernardy, co komentuje, že jsou v podmínce, že nemůžu pořádat sbírku. Novák, vole, žgrindá píky. Kraviny, naprosté kraviny o tom, že 1 700 000 mě ročně chodí na účet. Ty vole, Malý, jaký blbosti žgrindá o tom, že já jsem deep state, ty vole, neskutečný. Lež a zase jenom lež. A vy těmhle hoštaplerům, těmhle magorům, těmhle sviním pořád a pořád dáváte sluchu. Chcete řešit tyhle sračky? Na co? K čemu vám to bude? Vy už jste zachráněni, vlastně já jsem zapomněl. Ne. Chcete cestu? Společenství ČSR, tam je cesta, tam je to napsané. Co je tam napsané? Že potřebujeme udělat paralelní společnost. Že musíme mít svůj vlastní rozpočet a ten musíme využít na propagaci. Potřebujeme svoje vlastní média. Přes média udělat tu propagaci, ukázat lidem cestu, dostat se mimo tu facebookovou bublinu, přesně jak mluví pan Jirka, mluví můj kamarád Jiří Havel. Tak, jak se snažili Laďa Vrábel a Jirka Havel dostat mimo tuto facebookovou bublinu. A jim se to dařilo. Jim se to podařilo vlastně. Jo, mi se to podařilo. Bohužel, jak znova opakuju, co udělal Laďa Vrábel, to video byla veliká chyba. Veliká chyba. Byl bych rád, aby se dala napravit, ale já jsem tady v tomhle tom už fakt skeptický. Za těch 7 let, co já už jsem poznal lidí, to je prostě strašný, prostě co lidi jsou schopni dělat. Takže proti čemu bojuješ, Bernardy? Bojuješ proti systému nebo Černohorovi? Proti čemu bojuješ, Zítko? Proti čemu bojuješ, Malý? Proti Deep Stateu, ty vole? Tak si bojuj proti Deep Stateu a mě si neber do huby. Když nebudeš o mě vypisovat sračky po soukromých zprávách, zrovna tak, jak ty, Bernardy, že já jsem fízla, že Volný měl pravdu,
jo? Přestaňte to psát, protože vy dementi, ke mně se to znova a znova dostane, jasný? Protože ne všichni, co vy si myslíte, že jsou vaši přátelé, jsou jenom vaši přátelé. A jim to prostě začíná, je tak, jak samozřejmě začíná spoustě lidem vadit to, že se zase a zase Zítko, Bernardy, Malý, že se tady nic nepřetěhá. Ještě se do toho dostane Kovář, ty vole, jo? A to jsou ti hrdinové, jo? Kovář, představte si, jo? Další hrdina. Tenhle zmrt, on udělá příspěvek a schová to pro svoje přátele, jo? A tam si budou u toho asi onanovat, ty vole. A to stejný Daniel Novák. On udělá příspěvek, on mě tam vyzývá, ty vole, on mě tam vyzývá v příspěvku, ať mu doložím, kam odešlo 1 700 000 a přitom mě tam zablokuje, jo? On mě zablokuje. Neuvěřitelný. Kurva, co... A už jsem zase zprostej. Co to žerete? Co to žerete? Chemtrails, začněte chodit s Dešníkem i ve všední den, ať to chemtrails na vás tolik nepadá, protože vám to vyžírá tu šedou kůru mozkovou. Bernardy, tobě už to taky vyžírá. A dokonce ty pracuješ těma obejma hemisférama, takže v levé i v pravé už máš ozónovou díru, Bernardy. Takže znova, kdyby Zítko nežgrindal kraviny o tom, jak já chci zneužít nějaký artikuly, jo, kdyby o tom nežgrindal, vůbec by tohle dneska nebylo. Kdyby Malý, jako ten největší ubožák, nevypisoval po soukromých zprávách, kde mě pomlouvá, až grindá stupidity o tom, že mě někdo řídí, ty vole. Možná na Bovden? Jak pamatujete ty komunistický autička? Že mě někdo řídí, jo? Takovýhle kraviny. Tak bych se o tohohle magora vůbec nezaobíral. Bernardy, kdyby ty nepsala o mě sračky, tak se o vás vůbec nezajímám. Takže znova, přestaňte si mě brát do rypáku, brát moje jméno nadarmo. Nebo zažijete takovej cirkus, jako jste nikdy nezažili. To vám garantuju. Tečka. Protože já si na hlavu srát nenechám. Jasný? Nenechám. Jsem tady 7 let. 7 let. Takže já už mám pro strach uděláno. Jo? I tady těhle z těch skurve... I těhle z těch podělaných pomluv. Odporných pomluv. Mě tímhle neudoláte. Jasný? Není šance. Takže přestaňte si mě brát do rypáku. A nebo pokud byste si mě chtěli brát do rypáku, tak výborně, Bernardy. Za 14 dní budu v Brně. Jasný? Můžeme si dát z cuka na prýglu. A může tam přijet Malý, a může tam přijet Zítko, a může tam přijít kdokoliv z tého zbytku, jo, nedělitelného, který vám fandí. A jdeme do živáku. A já vám to tam všechno předvedu, ty vaše sračky. Jo? A vy to budete muset dokládat. Vy budete muset doložit to, co tady o mně píšete za sračky. Jak o mně lžete. Pojďte. Za 14 dní budu v Brně. Jdeme do toho. Co říkáte? Takže Zítko, Malý, Bernardy, dejte místo. Čas bohužel, buď to jenom Nejlepší by byla sobota, abych v pátek se mohl věnovat přátelům, tátovi a tak dále. Takže sobotu si udělám pro vás. A vy, Zítko, teď ty máš plnou prdel peněz, tak to zaplať Malýmu, ty vole, ať nemusí čekat chudáček v Brně, až mu lidi pošlou penízky, aby se vrátil sám sobě někam na daču, jo? Takže mu pošli penízky z transparentního účtu, Zítko. Nejste náhodou takzvaně partneři? Nebo to jsou jenom tvoje prachy, Zítko? Jenom ty můžeš utrácet za necelých 14 měsíců 660 000? Tak pojďte a pojďme si o tom popovídat, kde ses vzal, tu ses vzal, Zítko. O kryptoměnách, o tvých andělských hlídkách, o tvých lžích a pomluvách. Pojďme do živáku! Protože já tady ty vaše sračky mám bohužel v hlavě.
Já teda to vždycky vytáhnu, když vy to na mě vytáhnete. Ty vaše lži. Jo? Vy nic nemáte. Proto, pardon, vy na mě nic nemáte. Nemůžete mít. Protože já od toho 2.15 jsem složil slib. Složil jsem slib lidem, že budu vždycky čestnej a že budu vždycky jednat poctivě. Jasný? A budu mluvit pravdu. Tenhle slib jsem složil lidem 2015. Měl jsem to na profilovce. Strašně dlouho jsem to tam měl. A že všechny nepravosti potrestám. To jsem tam měl. A vy na mě nic nemáte. Proto tyhle sračky. Proto nějaká selfie tyčka, ty vole. Neskutečný. Proto se stříháváš video, že jo? Nedělní chvilka poezie ve středu, ty vole. Fakt, strašně chytrý. Proto z účtu, ty vole, proto zase mě někdo udál, ty vole, skrz Moravu. Vy máte jenom sami sračky, protože lžete a pomlouváte. Pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. Vždyť vy patříte mezi ty havlisty. Vy jste to zlo. Ne já, ne vaše grada. Vy jste to zlo. Tak, tečka. Takže cesta je? Ale vy jste se na ňu nechtěli přidat. Víte, co mě napsala jen tak mimochodem Bernardy? Bernardy mě odepsala, když jsem začal propagovat společenství ČSR. Jiříku, to myslíš vážně s těma exekucema, že tě nezajímají? To myslíš vážně? No víš, my jsme přemýšleli, že bychom tě podpořili. Ty vole, tak zaprvé mě podpořili? To není o mně. Společenství ČSR není o mně. Mě nikdo podporovat nemusí. Já nepotřebuju peníze od lidí, aby mě někdo podporoval, abych tankoval třikrát do měsíce, čtyřikrát do měsíce plnou nádrž a dělal, že pracuju. Tohle já nepotřebuju. Já si vydělávám peníze sám. Peníze, které chodí na účet, tak z nich maximálně vždycky tak 1/3 nákladů, co jsem kdy měl v tom měsíci, jsem si proplatil. Proplatil jsem si cestovní a provozní náklady. Proplatil jsem si náklady na web, ty vole, na domény. To je tak jediný, co jsem si proplatil. Jo? Právníka jsem si proplatil. Ale nikdy z toho kurva nežiju. Takže s tímhle běžte do prdele. A obraťte se někam jinam, kdo z toho žije. Ty vole, neskutečný. Takže říkám, za 14 dní budu v Brně, jasný? A můžeme si to rozdat z jedné vody na čisto, dát živáček. Nacu si vás na chleba, protože vy jenom lžete. A proto znova vyrábí se takový sračky, jako že selfie tyčka na náměstí, vole. Neuvěřitelný. A že nemůžu pořádat sbírku. Přečtěte si zákony. Vole. Takže tak. Takže za mě jste odpad. Jste ksindl. Přesně jak zpívá Tomáš Ortel ve své úžasné písničce. Ksindl prolhanej. Takže znova. Buď to živák, anebo si mě přestaňte brát do huby. Přestanete si mě brát do huby? Přestanete rozesírat tuhle scénu? Přestanete žvanit o satanech? Přestanete žgrindat kraviny o Jirkovi Havlovi, Laďovi Vrábelovi a že někdo chce ukrást revoluci? Přestanete žgrindat kraviny o tom a štvát lidi proti těm, co pracují a něco vytváří? Pokud tohle přestanete, tak si blekotejte dál ty vaše sračky o živých bílých kloboucích, ty vole! QAnon, Putinovi, Trumpovi, žgrindejte si, co chcete. Ale přestaňte rozesírat práci někoho jiného. Protože i to mě vadí. Tohle mě vadí. Tady to lhaní. Naprostý lhaní. Ukradená revoluce. Kdo komu to chce ukrást? Babiš Fialovi, tečka. A já znova opakuju, jestli si to lidi nechají ukrást, tak jsou debilové. Tečka. Takže jestli tam někdo jde nebo nejde, je jeho svobodná vůle, Zítko. A ty tvoje sračky o odstřelovačích,
Vždyť si jenom vzpomeňte, co všechno Zítko už dal za dristy. Mrtvej Babiš, ty vole. Skočil z okna. Šífy přistály v ruských vrtulnicích, ty vole, ve kbelích. Ne, on byl na vrátnici a že se informoval, nikdy tam nebyl. Tady tyhle vaše, tyhle lži vás nezajímají. Tohle vás nezajímá. A mě chcete osočovat. Ty vole, neskutečný. Takže znova vy nedělitelný zbytku ze srdcové čtyřky. Přestaňte si mě brát do huby, přestaňte rozesírat tuto scénu a nebo v sobotu živák za 14 dní na Priglu. Jasný? Tak. Doufám, že to stačilo. Aspoň doufám. No. Ty vole, měsíčník mě dává signály. Měsíčník dává signály. Možná bude dneska večernice. Nic, přátelé, tak to já teda rozhodně končím, jo? Ještě nezapomeňte, prosím vás, sova kukula, ty vole, jo? A já se s vámi loučím, protože dneska teda slunečníka jsem neviděl, jo? Tady nebylo moc sluníčka. Slunečník přišel až tak po té páté, tak půl pátá byla, tak přišel slunečník. Větrník dneska taky nic moc, mrakomor ten vůbec, jo. Teďka měsíčník na mě mrká, takže možná večernice, jo. Večer, on je večer, tak večernice. Tak jo, přátelé. Já doufám, že snad už bude klid a že už toho nechají. Že už si konečně zametou před svým vlastním prahem. Jméno Černohorský zamčou na 12 západů, ty vole, a zahodí klíč. A nebudou si mě brát do huby. Ať si jedou, jeďte si svoje sračky a mě nechte bejt. Nechte mě bejt. Nemůžete udělat nic lepšího. Protože vaše... Ne. Chcete, ať jo, Zítko, dělej si to. Já už jsem řekl, že seš hoštapler. Už jsem se vyjádřil k tvýmu účtu, že zneužíváš, využíváš lidi. Takže mě už to nezajímá. Ty lidi, že ti platí prachy, je to jejich blbost. Je to jejich blbost, tečka. Takže říkám, o tomhle já už nemluvím, je mi to uprdele, celou dobu držím hubu, pokud vy do mě zase nezačnete se srát. Jasný? Takže nechte mě být, nechte být tuhle tu scénu, žgrindejte si o Československu, zákon 424 z roku 91, zákon 327 o neoprávněném rozdělení Československa, jen tak mimochodem mohli byste začít zmiňovat zákon o zániku Československa, jo? Ať to máme vyvážené. A abyste podávali veškeré informace těm vašim Čechoslovákům, jo? A prosím tě, ještě malý, přestaň hrát československou hymnu. Přestaň ji hrát v každém vysílání, protože to dehonestuješ. Ty to svojí osobou dehonestuješ. Neskutečný. Tváříš se u toho tak, že ty vole, tomu dramaturgovi fakt to chce Nobelovku, ty vole, protože to je neuvěřitelný. Nic. Takže doufám, že teďka je to jasný. Takže říkám, zapomeňte na jméno Černohorský, přestaňte všichni vypisovat ty vaše sračky o sbírce na Moravu, přestaňte tady žgrindat kraviny o nějakých to, že já si někde fotím nějakou selfietičkou. Přestaň, Bernardy, vykládat sračky o tom, že mám podmínku a že sbírka byla nepovolená. A to na základě toho, že nějaký úředník si neumí přečíst zákony a nechápe vůbec účel spolku ČSR, že se do toho nepodívá a tím pádem je stejný debil jako Novák, nebo já nevím, kdo to tam zase udal, jestli Kovář. Jo, bych se nedivil, kdyby to udal Kovář zase. Takže přestaňte tohle dělat, přestaňte se do mě srát a už o Černohorském životě neuslyšíte. Nemusíte chodit na živý vysílání, který já dělám pro úplně jinou sortu lidí. Jo, protože mě žádný měsíčník, slunečník, ty vole, a já nevím, co nikdo neovládá. Jak jsem řekl, zkuste se zeptat Dany Schejbalové, jak jo, se mnou spolupráce, kdo mě ovládá, ty vole. A bude klid na této scéně. Nemůžete udělat nic lepšího, nesrát se do mě, protože když se do mě budete srát, tak já vám to dám vždycky zežrat.
Vždycky otevřeně, ne po soukromých zprávách, ne jako ten sráč, ale otevřeně. Vždycky jsem tak jednal. Jasný? Takže tečka. Jo, a už vůbec ne, se tady nesnažte vykládat něco o tom, že máte nějaký projekt vašich artikul, jo, protože kdybyste chtěli pracovat pro lidi v České republice, kdybyste chtěli pracovat pro to Československo a chtěli pracovat pro tuhle tu zem, tak už jste minimálně ty 3 měsíce, co jsem vás všechny vyzýval, pojďme spolupracovat společně, i když vás nesnáším, i když vás nenávidím. Tak jsem vás vyzval, aby jsme šli spolupracovat společně ve společenství ČSR. To jsem udělal. Ale vy ne, vy si založíte olomoucký artikuly. A Bernardy to bude ještě bude pomalu zpívat u toho. Takže naposledy, vyserte se na Černohorskýho, přestaňte si mé jméno brát nadarmo a bude klid, protože já o vás, to už je... To zhasnutí už je takový symbolický, ty vole, už končíme. Protože kamarád Vladimír, ten, z toho už zase musí mít hlavu v pejru, vole, 2 hodiny nebo kolik vysílám. Zdravím tě, Vladimíre. Zdravím Majera, jo, prosím tě. Majere, Volhu mám, už mám koupenou Volhu, jo? Jo, jen tak mimochodem. A to, jestli jsou v Moskvě nebo v Minsku, tak to nikomu já říkat nebudu, jo? A časový pásma taky nebudu říkat, kde jsem, jo? Takže moji milí, drazí přátelé, lidé České republiky, Čechoslováci, chcete pracovat, začít pracovat na šanci vůbec mít možnost něco ovlivnit? Ne chemtrails, prosím vás, ale možnosti v naší zemi, aby jsme mohli napravovat křivdy a pomáhat lidem? www.čestsvobodarespekt.cz Společenství Čest, Svoboda, Respekt. Není to o Černohorským, je to o nás všech. Já se s vámi loučím, přátelé, opatrujte se, mějte krásný týden i přes všechno, co se děje. Prostě hodně štěstí, hodně zdraví, hodně rozvahy. Tohle budeme všichni moc a moc teďka potřebovat. Tak jo, dobrou noc, přátelé.